Povodeň 2002. Katastrofa, která zasáhla srdce Evropy. Rok 2002. Jeden z nejtragičtějších roků v moderní historii České republiky. Povodně, které zasáhly celou zemi, změnily krajinu, životy a osudy tisíců lidí. V srpnu 2002 začaly meteorologické služby varovat před masivními srážkami. V srpnu 2002 začalo nezastavitelné zlo. Po vydatných deštích se na východě Německa a v České republice začaly řeky vylévat ze břehů. Největší hrozbou byla Vltava, Labe a jejich přítoky. Během několika dní se z běžného letního deště stala přírodní katastrofa. Voda zaplavila více než třetinu území Česka, postihla téměř 1,5 milionu obyvatel a způsobila škody za více než 73 miliard korun. Praha, srdce České republiky, byla jedním z nejvíce zasažených měst. Voda zatopila Staré Město, poškodila historické památky a dokonce pronikla do metra, což vedlo k jeho kompletnímu uzavření. Další města, jako České Budějovice, Děčín nebo Ústí nad Labem, rovněž bojovala s ničivými následky záplav. Následující dny přinesly to nejhorší. Řeky, zejména Vltava, se vylily ze svých břehů a rozlily se do ulic Prahy, Českého Krumlova, Ústí nad Labem a dalších měst. Lidé byli nuceni opustit své domovy, mnohdy s vědomím, že se už nevrátí do stejného života. Záchranáři pracovali ve dne v noci, evakuovali lidi, zachraňovali majetek a bojovali s přírodou. Bylo to jako noční můra. Všechno jsme ztratili, ale sousedé a rodina nám pomohli to přečkat. Více než 220 obcí bylo evakuováno. Lidé byli nuceni opustit své domovy, často s minimem osobních věcí. Záchranáři, hasiči, vojáci a dobrovolníci riskovali své životy, aby zachránili druhé. Český národ v těchto chvílích ukázal svou sílu a solidaritu. Po opadnutí vodní hladiny začala dlouhá cesta k obnově. Škody na infrastruktuře, domovech i na památkách byly obrovské. Ale z této tragédie jsme se také poučili. Povodně vedly k zavedení nových protipovodňových opatření a zlepšení systému. Povodeň z roku 2002 nás naučila mnoho. Byla připomínkou toho, jak zranitelní jsme vůči přírodním živlům, ale také nám ukázala, jak důležité je být připraven. Dnes, díky protipovodňovým opatřením a zkušenostem, jsme lépe připraveni čelit podobným hrozbám. Ale vzpomínky na tyto dny zůstávají živé v srdcích těch, kteří je prožili. Rozlévá už u soutoku s Berounkou. Před 20 lety tady ale voda zaplavila i část Modřan a Velké Chuchle. Dál po proudu je krajina víc zvlněná a voda tak zůstávala blízko koryta. O to víc ale řeka stoupla. Hladina se tady dostala až na 782 cm a řekou protékalo 5160 kubíků každou sekundu. To odpovídá 500leté povodni. V centru pak voda zaplavila část Smíchova a Malé Strany. Naopak Staré Město a Josefov na pravém břehu řeky už z části ochránili mobilní protipovodňové zábrany. Největší škody povodeň způsobila v Karlíně, Holešovicích nebo Libni. Některé podmáčené domy nevydržely a zřítily se. Právě z těchto částí Prahy museli během povodní odejít desítky tisíc lidí. Voda zaplavila i velkou část Troji nebo Stromovku a pod vodou se ocitl i Císařský ostrov s celou ústřední čistírnou odpadních vod. Ta byla úplně mimo provoz až do října. S takto velkou povodní se hlavní město ještě nikdy nesetkalo. Celá Praha byla připravena maximálně na 100letou povodeň. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a že jste se něco naučili. Pokud ano, můžete dát like, napsat komentář nebo sdílet video. Pro dnešek je to vše a přeji hezký zbytek dne